dubnu roku 1933 to bylo vůbec poprvé, kdy někdo v moderní době spatřil podivného netvora v jezeře Loch Ness. Stará místní legenda ale uvádí, že příšera žila v jezeře už ve středověku. V 6. století měl s vodním netvorem komunikovat irský mnich. Alespoň to zaznamenal irský opat svatý Adam v legendě o svatém Kolumbovi, který šířil křesťanství v dnešním Skotsku mezi Pikty. Tento světec jednou zažil příhodu, kdy Piktové pohřbívali muže. Jak později vyšlo najevo, nešťastník zemřel poté, co ho velký vetvor stáhl pod vodu v řece Ness, tedy ne v jezeře. Mnich tehdy prý příšeru zahnal křížem, kdy se stáhla pod vodu a už nikomu neublížila. Nessí se na veřejnosti neobjevila v roce 1933 pouze jednou. Dne 22. července jí spatřil George Spicer se svojí ženou. Podivný tvor však nebyl v jezeře, ale na souši. Přes silnici prý přešel do jezera. Nessí se pohybovala těsně před autem manželů, takže si ji mohli dobře prohlédnout. Podle výpovědí manželského páru je tedy příšera z jezera vysoká asi 1,2 metru a dlouhá zhruba 8 metrů. Krk má pak údajně o trochu tlustší, než je sloní chobot, a dlouhý přes 4 metry. Také několik významných osobností zahlédlo Nessí, například skotský přírodovědec Gavin Maxwell nebo skotský spisovatel Sir Compton Mackenzie. Někteří lidé měli příšeru z jezera Loch Ness dokonce vyfotografovat. Vůbec první údajný snímek Nessí pochází ze dne 12. listopadu 1933. Jeho autorem je místní občan jménem Hugh Gray. Tento muž šel jednou z kostela cestou kolem jezera, kdy se z vody najednou vynořilo obrovské monstrum. Hugh na nic nečekal a vytáhl fotoaparát. Z několika snímků se však vydařil pouze jediný, a to ještě v dost mizerné kvalitě. Na fotce je netvor s dlouhým ocasem a tlustým tělem, který pluje na hladině jezer. Neostrou fotografii si prohlédli kritici a prohlásili, že se jedná o obrázek psa, který plave k objektivu a nese v hubě klacek. Britský přírodovědec Ronald Watson zase mluví o úhoře. V roce 1934 vznikla další fotografie údajného netvora. Na severním pobřeží jezera ji pořídil vážený britský lékař, plutovník Robert Wilson. Teprve v roce 1999 se definitivně potvrdilo, že se jednalo o žert. Do jezera byla vyslána malá ponorka s připevněnou umělou hlavou, vyrobenou z překližky. Detailní zkoumání fotografie ukázalo, že tento tvor nebyl ve skutečnosti větší než 1 metr. Stovky let nahánějí nejen lovci senzací, ale i nejmodernější technikou vybavené vědecké týmy. Příšera ze skotského jezera Loch Ness ale pořád unikala. Až nyní náhodný chodec našel na břehu jezera kostru tvora, který by klidně mohl být legendární Nessí. O tom, že lochneská příšera existovala, ale už zemřela, se spekuluje už dlouho. Její ostatky se ale až doposud nenašly.
V roce 2014 dokonce prohlásila skupina expertů, pátrajících v hlubinách jezera, že legendární Loch Nesska už je určitě po smrti. Také Gary Campbell, který zaznamenává všechny objevy okolo tajuplného jezera, se v loni přidal. Je to možné. Už víc než 18 měsíců nebylo hlášeno žádné pozorování příšery.